Rivalé, to jsou amici. Počkej, nestřílej, my jsme s váma. Ne, ty vole, to jsou Češi, to je v piči. Já mám zamlžení brejle. My hrajeme proti Němcům? A Češi co? My jsem taky Čech. Útok nebo obrana? Hele, vy bráníte nebo útočíte? Ty jsou s náma, tak já to nebudu řešit, já jdu dál. Tamhle v tom křoví taky někdo, já nevím, kdo to je, hele. Tamhle zamlčení brýle, já nevidím. Hele, tamhle tím směrem. Někdo žlutý maskáče, může to být pouštní český nebo pouštní americký. Útok! Kdo tam? To je v prdeli, tam je sami nikdo. Já jsem taky dost zmatený jako. Přestaň, klub! Kdo tam? Obrana nebo útok! Utíkaj, utíkaj. Kdo je? Kde oni? Co? Já si taky myslím. Tam budou naši, Pauli, tam budou naši tím směrem. Takový deathmatch, ty vole. Jak si vidět, ty vole, já netuším. Hele, tyhle utíkali někam hodně daleko, aby nám nevlítli dozad. Musíme zpátky, jo? Thank you.
Odkud? Já chci taky. Chceš mi dobrý záběr? Běžte. Co? Hele, to tam hoří schválně, nebo ne? Jo, dobře. Kurva, pájo, co tady zase děláš? Pojď! Máš nemocnici? Já taky. Myslíš? Není to zbytečný. Tam už jsou ty... Tam jsou od nás, ne? Už mám za to. Tak to kontrakt, že jsou tam. Pohodě! Já bych co nejčlověk tohle. Já mám ty možný knihy, když hledě do předu vstupu na se. Když jsi to znalazí, tam je to panelu. To je dobrý, zatím. Co bude teda? Nevím, my jsme je vyplašili, utíkali takhle rovně dozadu. To doběhnou do lití. Brýle se mi může. Vlastně, no. Hele, posila? Někdo za náma? Tak jsem rád, ty vole, ale ty posila. Ty vole. Je malý útok. Kde? Kde náš? Kde? Jsi s náma nebo proti? Mi to poudělí dopředu. Tak jde, hrně třeba jde. Tak jo, bude to jde. Ale jdem prostě. Ale jde. No to jde. Jako nemohli utíkat tak daleko, ne? Stoupnout. Ty vole. Stoupnout si. To je taktika, stoupnout si do vrat. On si to pak spraví. Jo, to se nebojí. Cílí to? Ne. Tak já ti to vůbec tady. To se si nikdo nevšimne. Tak jdem. Jdem. Je to dobré, no? Pájo, jdem dopředu. Vlastně to teď všechno prohrávši, ale vyčistí a tu z není. Tady ta obrana už utekla dávno. No, no, jenom si zničím smarotky o tom. Tady je proto nejlepší. Zahrál si na Tomb Raider. Max Payne. A samej Matrix. Dobrý. Pauli, vypsi palbu tímhle tím směrem.
takhle. A já to přeběhnu. A víme. Další! Vidíš jako? Ne. Super, no. Jdeme cestu, ne? Třeba něco potkáme. Hele, já jednou sejmu. No vole, to budou ty naši Američani. Kdo tam? A oni obrana? Jo. Ty ještě nejsi? Ne. Super. Tady vystřelíte zastávky? Ten se je na hlavu. To teda mají prostě za trvání hodit. Co bude? A klid. No o. Já bych se stáhnul do toho tady, ale... To nevím, možná. Musí bavit. Yeah.
Ty to jsou ty naši, ty vole. To je čurák. Sorry, pičo! Ještě jeden! Jaký ty vole den? Kde je ještě ten jeden? Vedle nebo. Ty jsi tenhle ten? Ty to jsi směr jenom. Je tam. Kdybych tam hodil limuznice, ale tam je tak suchá tráva, že bych byl v prdeli. Já nevím. A vajka už je dobytá. A vajka už je pryč? Já vlajku neviděl do posud. Dokud neuvidím vlajku, tak bojuju. Cože? Tak konec! Vyštěli jsme, že už vlajka je pryč. Ty vole, tohle... Jo? Já když jsem začínal, tak vlajka byla tamhle v lese, kde byli houpaři. Tam jsme nikoho nenašli. No, protože tam byly houbaři, tak jsem musel pryč. No, že jsem nic ale neřekl, víš? No, my jsme pak šli dolů, ale oni řekli, že už nějaký Češi šli to houbit. No, to jsme byli my. Došli jsme dolů, tam nikdo, tak jsme šli zase nahoru. Taky jsem jí dostal do hlavy, jak jsem tam ležel. Prostě jí do hlavy, ty vole. Protože tak já jsem ležel. No, tak. Chtělo by to pásky, nás je moc. Ale úplně to přerozdělíme a vyjistíme nějakou scénářovku. No nějakou scénářovku, protože tady je více Američanů, nás Čechů je fakt málo. Ale my jsme říkali, že bychom dali na majebotky mezi Tělkou a Cihlákem, necháme to i v lajku. Proč ne, víš? Necháme to na hoďku a vůbec to bytí prostě jako na tom prostoru. No jasně, jo. A to nekončí, vůbec za 20 minutách, tak nekončí. Ale nikdo, kdo tam proti mě, to mi trčil cigára, nikdo.